Ach jo, dneska odjíždíme, ale aspoň vidím Gercíke. Vlastně na něm nikdo nejel celý tábor, ani na Cirim. No jo, no. Robine, naposledy si říkám, uklid si ten bordel. Jo, uklidíš si ho. Ne. Jo, uklidíš, varuju tě. Ne. Slez a uklid to, nebo tě da kopu do té tvojí. A je to tu zase. Ne, e. Jak chceš. 3, 2, 1. Tak to bude hodně bolet. Jau. Hele, v té střeše je díra. Jak se to povedlo? Výmluva. Kuba proboural střechu. Proto to neplatí. Tak, tohle si uklíč, tak já jdu. Kubo? Tak jo, no. Tak, hotovo. Máme to uklizeno. Tak, a mám to. A je to. Konečně. Tak, děcka. Bohužel už jsme na konci tohoto tábora. Doufám, že jsme si ho užili. Tak, přišli byste i příští rok? Líbilo se vám to? Počkej. Jo, určitě. Ano. Jo. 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 Jo, určitě. Jo, jo. Ne. Jo. Jo. A proč ne, Doroto? Blbost. Takže. Není tady Dino Park, Aqua Park, není tady velká cukrárna, Kaufland, pak Lidl a není tady ani různých moc obchodů s hračkama, do kterých chci chodit každý den, protože to tak dělám vždycky a vždycky si tam koupím aspoň 10 hraček za den. Dále, pak nemám tady svůj bazén s protiproudem. A nemám tady svojeho tatínka, který by se o ně staral. A nemám tady hlavně svoji stovku sloužících, kteří potřebují k životu. Aha. Tak, jo, a ještě fotky vlastně vám musíme dát. Takže, a poradila jsem se od toho, jako kterému se tam bude psat to PS, toho nejlepšího kamaráda, tak teda, co mu tam mám napsat jako PS? Tak si to poslechněte, každý si to přečte. Za ty šneklák. No, ten prevít, já mu ukážu. S pozdravem, Garcia, je to hezký, Terry. Příště musíme do jiné chatky, no, to je pravda. Za ty šneklák? No, počkej. Líbí se ti to? Jo, docela dobrý. PS Stelous? Aha. Jsi roztomilá jako jednorožec, juhu! No, já to neumím přečíst, protože mě sluhové to totiž za mě čtou všechno, takže mi to někdo prosím přečtěte. Ona řekla prosím? No, máš tam PS, vím, že tu není Dino Park. No je jasné, že to víte, to jde taky tady vidět. Máš westernové srdce. Biskic se těší. Takže akorát tak to vyšlo. Odvoz je zrovna tady, takže doufám, že se vám to tady líbilo. Počkat, zítra se vlastně zase uvidíme, že? Na jezdeckém klubu. No tak se na vás vlastně těším. Tak přijďte a doufám, že přijdete i příští rok na tento tábor. Tak pojďte, fotky si skovejte a jdeme.